Plzeňském kraji bylo vloni dokončeno 2427 nových bytů, z toho v Plzni to bylo 1082. Vychází to z údajů Českého statistického úřadu. Rok 2018 byl podle makléřů extrémně dobrý na prodej nemovitostí. To se má ale v tomto roce výrazně změnit. Realitní trh prý čeká ochlazení a pokles cen. Jednou z příčin je zpřísnění podmínek pro získání hypotéky a nižší zájem o koupy. Někteří prodejci proto už teď snižují ceny bytů, kterých se chtějí co nejrychleji zbavit. Dluhy dětí a exekuce z nezaplacených pokut v plzeňské MHD odsoudil předseda představenstva dopravních podniků Roman Zarzický. Podle něj se za působení nového představenstva jmenovaného letos v lednu nic podobného dít nebude. Požaduje nastavení podmínek, aby stávající dluhy dětí byly jednou provždy vypořádány. Podle Zarzického by měl mít nejen dopravní podnik, ale i další společnosti povinnost informovat zákonné zástupce dětí o případné pokutě. S velikou radostí předávám klíče od tohoto automobilu a ať slouží. Důchodce a nováček, nebo chcete-li, dosluhující vyprošťovací auto a vedle něj supermoderní technika nové generace. Hasiči na Košutce ji dostali tento týden. Je to obrovský posun vpřed. Ten jeřáb nahrazuje původní vyprošťovací jeřáb z roku 2002. Ale to není otázka stáří, ale otázka parametrů. Tento vyprošťovací automobil disponuje parametry, které jsou nesrovnatelné s tím, co jsme měli dispozici předtím. Je vybaveno těžkou hydraulickou rukou od firmy Fasy, která zvedne až 22 tun a ve vzdálenosti zhruba 20 metrů zvedne ještě 2,5 tuny. To znamená, osobní vozidlo ve velké vzdálenosti jsme schopni tímhle autem zvednout a přemístit někam do bezpečného prostoru. Zároveň je disponováno těžkými brejlemi pro odtah vozidel poškozených při nějaké dopravní nehodě. Jsme schopni otáhnout na nápravu až 16,5 tuny. Zároveň jsou tam umístěny dva směrové navijáky, které umožní převracet vozidla poměrně velkou silou. Takže očekávám významně lepší a rychlejší činnost jednotek v případě potřeby vyproštění jak vozidel nebo při dopravních nehodách, při různých technických zásazích. Takže opravdu široké spektrum zásahů a ty parametry jsou špičkové. Nové auto vyšlo na 16,8 milionů korun. Město Plzeň přispělo částkou 3,8 milionů. Co tu dělá? Město Plzeň tradičně podporuje hasičský záchranný sbor, protože občané města Plzně mají jistotu, že hasiči jim v těžkých situacích vždycky pomůžou. A my se snažíme pomoci tím, že kupujeme třeba některé náročnější kusy techniky nebo techniky pro speciální případy. To vozidlo bylo zakoupeno z fondu zábran škod, ale to špičkové vybavení nebo to rozšíření toho vybavení toho vozidla bylo financováno městem Plzeň, za což jsme velmi vděční a to nám umožnilo koupit vozidlo, které je špičkou v celé České republice. My chceme, aby hasičský záchranný sbor byl vybaven na špičkové úrovni a pokud město může pomoci, tak to rádi uděláme. I když je nový vůz určený pro službu na území města Plzně, v případě potřeby bude zasahovat po celém kraji, ale i v sousedních regionech. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Na náměstí Republiky v Plzni začaly ve čtvrtek velikonoční trhy, které potrvají až do pondělí 22. dubna. Tradiční výrobky a řemesla se tady předvedou v 70 stáncích. Píše o tom portál Plzeň.cz s tím, že je to o 10 více než před rokem. Návštěvníci si mohou vyzkoušet, jak se malují kraslice, pletou pomlásky nebo kovají podkovy.